Čau, zdraví vás tým konzole.cz a jsme tu u druhého dílu jak na Redstone a zase je tu Cobble generátor a tentokrát je to nahoru, takhle. Minulé v prvním dílu bylo to takhle prostě rovně na zemi, že budeme na to potřebovat sklo, redstone repeater, redstone torch nebo páčku, obsidian, píst, lávu a vodu a nějaký, no prostě nějakou lopatu, kdo hraje třeba na survival, nebo ani nemusíte, takže jinak tady to je, necháme prázdný. Takže první si uděláme tady hodiny. Dáme si to na dvojku, raz, dva, jeden, dva, jeden, dva, jeden, dva, jeden, dva, jeden, dva. Teď to takhle navedeme redstonem nějak. Teď si vykupeme tu díru, takhle máme jeden blok dolů. No, tak tady byla ještě díra, takže jinak takhle si to dáme písty. Takže teď si vezmeme sklo, to sklo si dáme takhle. Tentokrát se to bude tvořit tady, přímo na tom. Prostě naměříme si to, aby to bylo takhle, přímo na tom. Tak já to střihnu, dělám to samý na druhé straně. Když jsem tu zpátky a teď si to takhle uděláme, takhle jenom jsem to přidal. Takhle a teď si dáme redstone. Raz, dva, tři. Jenom jeden, dva. Vezmeme si obsidian, dáme si obsidian sem. Tam si to navedeme. Omlouvám se, takhle ne. Takhle. Teď si tam dáme redstone repeater, takhle. No, takhle. Nesmí se to spojovat tady. Tady opět to samé. Raz, dva, tři, raz, dva. Zatáhneme za páčku nebo dáme si tam redstone torčku. Zatáhnu a vypnu. A teď si tam jenom přidáme. Takhle ty jsem zapomněl. Tak. Jinak se kouknu, jestli máme to dobře. Ano. Takže teď tam dáme kyblí s vodou. Jejda. Nevadí. Může se to stát, ale je to jedno. Ne. Tak to jsem měl zase tak. No tak se to stane, já nevím, teďko jsem vám neporadil, no to i tak rozděje normálně takhle. Takže nevím. Tak, a už se nám to dělá. Si to projedeme. Na 3, na 2, normálně na jedničku, tady si to dáme na dvojku a tady na
trojku, dvojku, na jedničku normálně. Takže já to střihnu a počkáme si, než se nám to dodělá. Střih. Takže jsem zpátky a jenom si počkáme, než se nám to dodělá. No takže už je to dodělaný v podstatě. Takhle. Teď když to rozbijeme, tak se nám to automaticky doplní. A já myslím si, že to je nejjednodušší obvod. Než nějaký, když se budete dívat na jináčí tutoriály, tak oni tam dávají, jsou tam 3 prdele redstone. Dá se to udělat tady úplně, vidíte, úplně jednoduše. A tady jsme dali 2, můžete to použít na jeden. Na ten, vlastně nemusí tady být jakoby ty nádoby, na to může tady být jenom jedna nádoba, třeba tady to tady nebude. No to jako zvládne samo, akorát, že to bude to chvilku trvat, tak my jsme tam přidali ještě jednu nádobu, aby to bylo rychlejší. Si myslím, že tady to, proč neudělat jednu nádobu, když třeba někdo hraje survival normálně bez gameka, tak si myslím, proč to neudělat, když to je úplně se dá lehce sehnat ty suroviny na to. Takže si myslím, že nebo poradím, že kdo hraje survival a chce tady to mít takhle prostě nějakou zeď nebo něco, tak normálně si to dělejte na 2, tomu budete mít rychlejší. Si myslím teda, že tady to si ženete všude, na každém rohu, v dolech, a pak tady to někde v nějaký poušti, ten písek, cobblestone si uděláte, pec vykraftíte, je to. No takže, já doufám, že nějak vám to pomohlo teda. A jinak budu nějak se snažit ještě udělat to tutoriál, nějak ještě stajte něco, jestli budete chtít. Uvidím podle slednutí a lajku a teda. A jinak pak se rozhodnu, že budu chtít udělat, ať to dělá prostě tady zeď taky, pak tady zeď a prostě jakoby postaví barák. Tady zeď, třeba tady zeď. A vám to prostě takhle roste nahoru. No to je jedno, takže to se uvidí, kolik to bude mít počet zhlédnutí, lajku a teda. Jinak byli bychom rádi za likulou za nějaký ten like, odběr, komentík a prostě sledujte naše videa a čau.